dveře! Policie! Jménem zákona otevřete dveře, nebo bude použito do nucovacích prostředků! Nazve! Policie! Ruce držíme. Zase se ze mě. Jméno, máte u sebe nějakou zbraň? Poutám, jo? Poutáš, rozumím. Jste zadržen. Dle paragrafu 76.1 pro podezření ze spáchání zvlášť závažného zločinu. Rozuměl jste mi? Poutám. Zákrok pod kontrolou. Pod postelem dnem, skříně.